Dobrý večer, já vás tady vítám při dnešních dalších Badiky rozhovorů s hostem. Jsem rád a jsem nadšený, že dneska mám tak skvělého hosta, paní Míšu Petrovou, která tak jako já užívá program Badiky by Nutrilite, o kterém tady bude řeč, program na úpravu hmotnosti, revoluční program na úpravu hmotnosti. Já sám jsem tento program už užívám, sám ho užívám už více než rok a půl a na základě doporučení a těch postupů jsem sám už shodil asi 18 kg tucích a to, co je důležité, je, že dneska je už mnoho lidí, kterým jsem mohl vlastně přes svoje vlastní zkušenosti ten program doporučit a mnoho dalších lidí má skvělé výsledky. Takže dnešním cílem dnešního hovoru bude, abych se tě, Míšo, zeptal právě na tvé vlastní zkušenosti z toho programu, protože díky tomu programu vypadáš fantasticky a chtěl bych, aby ses taky podělila s diváky vlastně o ten svůj příběh. Takže pojďme na to, mám na tebe pár otázek. První otázka. Proč jsi tedy vůbec do tohohle programu šla? Co bylo tím hlavním důvodem? Hlavním důvodem bylo, že jsem během 7 let prostě přibrala 10 kg. To byl můj hlavní důvod, proč jsem do toho šla. A tím, že jsem přibrala těch 10 kg, tak nevyhovovalo mi to, protože jsem byla zvyklá úplně na jinačí pocity. Když jsem sportovala, tak jsem se nezadýchávala, prostě bylo to úplně něco jiného. A vlastně teďka jsem pořád přemýšlela nad tím, jak tu váhu prostě mám shodit. Jo, ale nešlo to vůbec žádným způsobem, tak jako my ženy si myslíme, že když si dáme kýbl salátu na oběd a že všechno půjde, ta váha půjde dolů, tak prostě tak to u mě nefungovalo. Jo. Takže pořád jsem hledala něco, a jak tu váhu prostě shodit, dát ji zase zpátky dolů. Takže ne kýbl bramborového salátu, ale myslela si nějaké zeleniny. To je jasný, takže si vyzkoušela už nějaké diety a v zásadě ti taky nic nefungovalo. Výborně, to znamená, že tím hlavním důvodem tvým bylo to, že se necítila pohodlně, člověk potom se i řekněme celkově potom to sebehodnocení člověka je nižší a má takový zvláštní pocit. Výborně. Co tedy se stalo, co se změnilo v tvé životosprávě, v tvém životním stylu, po té, co jsi teda šla do toho programu? Co se změnilo? No, musela jsem začít přemýšlet o tom vlastně, co jím, musela jsem dodržovat to doporučení vlastně, které mi ti odborníci dali a na základě toho jsem začala přemýšlet o tom, co nakupuju, co vlastně budu ten den obědvat, snídat, večeřet, prostě celý ten den se musel prostě ze začátku změnit. Musela jsem prostě vážit jídlo, musela jsem přemýšlet opravdu o tom, co ten den budu jíst. Super. Já právě vzhledem k tomu, že jsem prožíval úplně stejné pocity jako ty, tak ta největší změna byla taky v tom, že právě jsem musel začít dbát na to, co vlastně jím výživově. A vynikající na tom programu je, že nám on právě ukazuje, kolik tedy během toho dne jsme snědli bílkovin, tuku, kolik sacharidů, kolik vlákniny a člověk má tu jistotu, ten dobrý pocit na konci dne, hele, udělal jsem pro své tělo to nejlepší. Výborně, takže zase ta změna hlavně byla v tom, že si začala si uvědomovat, jaké jídlo vlastně jíš výživově. Mám na tebe další otázku. Když už se teda bavíme teď o tom jídelníčku, konkrétně o té výživě, jak vypadá ten jídelníček dneska, odkud bereš recepty? A protože hodně lidí má strach z toho, že pokud začne držet nějakou dietu, my se tady o dietě nebavíme, ale pokud má shodit, takže musí pracovat hodně právě s těmi jídly, že to trvá dlouho, ty přípravy, neví si rady. Řekni mi ty svoje dojmy, zkušenosti, jaké máš s tímhle programem a s jídelníčkem. Takže mi na základě těch genetických testů přišlo, že jsem smíšený typ, že vlastně můžu i tuky, i sacharidy a jídelníček vlastně beru z toho programu. Ty jídla mi sestaví ten program, já podle toho vařím,
doba trvání toho jídla, té přípravy je 25-30 minut. Prostě super. Jsou to jednoduché recepty, velice chutné, chutnají prostě i dětem, celé rodině, jako, takže člověk může i klidně známe pozvat na badiky večeři, jakože vůbec se nemusí za nic stydět. Opravdu jsou to výborné recepty. Co se mi ještě na tom programu líbí, je, že vlastně i když třeba nemám zrovna chuť na nějaké to jídlo, který mi ten program připraví, tak vlastně můžu si to jídlo jakoby z toho jídelníčku vyškrknout ten den a můžu si tam dosadit nějaké jiné jídlo, které jsem si třeba přidala do svých oblíbených receptů, anebo můžu, což já beru za úplně super věc, vlastně jídla, které jsem vařila rodině, takže si můžu ten recept do toho programu dát, to svoje vlastní jídlo, a ten program mi všechno spočítá na ten můj tip, vlastně jaké množství těch ingrediencí prostě budu potřebovat. To znamená, pokud jsi citlivá na, ty jsi na tuky? Smíšený, dobře, jsi smíšený typ. To znamená, že když si tam vložíš ten svůj program, tak on ti, když si tvoříš svůj nový recept, tak on ti ukazuje, kolik máš čeho ještě přidat nebo ubrat výživově, aby se vlezl na tvůj typ. To je vynikající, to je opravdu skvělé, protože ty recepty, je tam tisíce receptů, jsou právě na ten daný typ podle našich genů, jak nám vyjde, a my si můžeme to, co jsi teď řekla, si opravdu vložit a vytvořit si svoji vlastní potravinu, kterou máme rádi, ale sestavit si ji tak, aby výživově byla správná. Paráda. Výborně, takže není to žádný problém, nepotřebuješ půl dne trávit u plotny. Jo, máš čas potom na svého manžela a ten je nadšenej. Jo, výborně. Další otázka, jak vypadá dneska tvá pohybová aktivita, protože ten program samozřejmě řeší kromě jídelníčku taky pohybovou aktivitu. Takže zase na základě těch genetických testů mi přišlo, jakou mám vyvíjet pohybovou aktivitu. Vyšlo mi, že vlastně mi stačí k udržení té váhy, kterou si prostě přeji, tak mi stačí 3 hodiny mírné chůze za celý týden. Takže mi stačí se jenom pohybovat, jako jenom chodit třeba, ale já jsem si vybrala, že třeba budu běhat, takže běhám. Dobrovolně. Dobrovolně. Výborně, to znamená, ta pohybová aktivita vybrala jsi takovou, která tě baví a kterou si dokážeš představit, že by si mohla dělat dlouhodobě, aniž by tě zatěžovala. Protože ano, problém taky mnoha různých diet je v tom, že mají nárazově nějakou aktivitu, která člověka, pokud nebaví, tak to stejně vzdá a nechá toho. Takže děláš něco vlastně v pohybu, co tě baví. Skvěle. Mám tady další otázku a ta se týká konkrétních výsledků, protože určitě nás bude zajímat. Kdy jsi vstoupila do toho programu a jaké jsou tvé výsledky nynější? Takže vstoupila jsem na konci měsíci dubna, zhubla jsem 6 kg, tu cílovou váhu jsem dosáhla prostě v září a pořád si ji udržuju. Tak znamená od září, dneska máme březen, takže už de facto půl roku si došla na cílovou hmotnost a půl roku si v pohodě držíš. To je úžasné. To znamená, ten jo efekt právě u lidí tady nenastává, u tebe taky ne, protože člověk má ten program doživotně a stále ví, jak se má stravovat, jakou má mít pohybovou aktivitu. A tím pádem nehrozí tady právě ten zmiňovaný jojo efekt. No, to je výborný, to jsou skvělé výsledky, takže to, co my doporučujeme lidem, já nevím, jestli ty si taky měla proměření na přístroj InBody, kde člověk vidí, z čeho hubne, jestli právě z tuku nebo ze svalu, poměr svalu a tuku, a díky tomu pozná, že vlastně tady s tím programem člověk hubne opravdu ty tuky. No, správně. Výborně. Mám na tebe ještě jednu otázku, pěkně nám to jde tady společně, to já jsem nadšený z toho, protože mám rád hosty, který jsou úplně v pohodě, a vlastně je to o tom, že říkáme jenom každý své vlastní zkušenosti tady. Takže ta poslední otázka je, jak vidíš cenu toho produktu, protože když mluvíme s lidma, jim se líbí program, opravdu je to revoluční program, a to, co je někdy zablokuje, tak to je právě ta cena. Cena 13 000 zhruba je tady cena, která
za kterou si pořídí člověk tenhle program doživotní. Možná můžeš říct, jak jsi to viděla předtím, než jsi ho pořídila, jak to vidíš dneska. Takže samozřejmě, mě taky ta cena, to jsem si řekla, wow, tak to je šílené, prostě tak do toho nejdu. Ale jak jsem tě prostě viděla, že ty výsledky máš, tak prostě jsem si řekla, jo, tak to prostě funguje a já to musím mít taky, protože se s tím trápím, tak já prostě jsem ženská, že jo, tak já to musím mít taky. A dneska už se na tu cenu dívám úplně jinak, jo, protože mi ten program dal samozřejmě to, že jsem zhubla, ale naučil mě opravdu se stravovat, jak mám prostě správně jíst. Dneska třeba už někdy se nemusím ani držet podle toho programu, ale už vím, jakou mám mít velikost těch porcí. Ta cena už je prostě dneska, bych řekla, že zanedbatelná. Už nemusím se dívat po žádných dietách, mám to prostě vyřešené na celý život. Přesně, já úplně souhlasím, protože to, co já beru za nejdůležitější v tom programu, že ten program nás naučí vzít si zodpovědnost za své vlastní zdraví, poznat své vlastní tělo. Na základě vlastní DNA testu člověk pozná, jak přesně se má stravovat, jakou má mít pohybovou aktivitu a tudíž máme plný vliv na tom, jakou budeme mít hmotnost, jak se budeme cítit. Nepotřebujeme tudíž už žádné výživové poradce, platit někde poradcům, který ti stejně nachystá jídelníček jenom na nějakou dobu. Nepotřebujeme někde platit ve fit centrech, máme online trenéra a můžeme vlastně ten program využívat doživotně a pracovat s tím prostě podle toho, jak nám to vyhovuje. Já jsem z toho fakt nadšenej, protože člověk s tímhle programem nejenom, že si vyřeší svou vlastní váhu, ale může dalším lidem pomoct přes tenhle program, aby i oni se cítili lépe, protože pokud člověk zhubne na svoji optimální váhu, tak se cítí sebevědomě, lépe, je více šťastný a o to tady jde, aby si člověk ten život užíval. Takže já jsem nadšený z toho, že si přijala pozvání, že jsme tady mohli společně chvilku pobít a mohli jsme se pobavit o tomto programu a těším se někdy příště na další natáčecí dny s tebou. Takže měj se hezky a přeju krásný večer. Ahoj. Děkuji, ahoj.